Vystudoval soukromou hereckou školu, hrál v několika oblastních divadlech, například v Českých Budějovicích nebo Liberci. V 60 letech se stal členem Pražského divadla Jiřího Wolkera. Poté hrál v letech 1965 až 1986 v Pražském divadle S.K. Neumanna. Od roku 1990 do roku 2004 působil v divadle na Vinohradech. Věnoval se i filmovému herectví. Televizní diváci jej mohli vidět i v první řadě seriálu Pojišťovna štěstí. Objevil se také v seriálu Zdivočelá země. Natočil televizní film Poslední kouzlo. Jeho nejznámější rolí je hlavní postava komisaře Martina Becka v televizní detektivce Pavla Háši. Záhada zamčeného pokoje, 1986. Jeho syn z třetího manželství s herečkou kladenského divadla Janou Jiskrovou je Jan Teplý Mlr. Je hercem divadla pod Palmovkou. Hraje v seriálu ČT Zdivočelá země a několika TV filmech a inscenacích. Krátce před smrtí nadaboval postavu Hacna Horneta ve filmu Auta.